základ! Takže čau, Boys and Grills, vítejte u vánočního speciálu. Dneska máme štědrý den, takže doufám, že se vám splní všechno, co jste si přáli a doufám, že dostanete to, co jste si přáli. A dneska to bude o tom, že budeme plnit vaše šílený úkoly společně s klobásou. Tady máme klobásu a můžeme jít rovnou na to, nezapomeňte dát odběr, protože jsou Vánoce, kámo, mě to udělá radost. A když tak napište do komentářů, co jste dostali k Vánocům. Let's go, jdeme na to. Hraj na piano bez rukou. XDDD, smějící se smajlík. Ok, jako první úkol jsem tu dostal od neznámého člověka. Hraj na piano bez rukou. Kámo, jako fakt mě napadá, jak bys měl hrát na piano bez rukou. Kočka, čučka. Kde jsi tu objevila? Já vyváhnu nohama. Bez rukou, nohama. To bylo docela těžké. Udělej stojku na hlavě. Teda, sorry, na hlavě. Čeho jsem chtěl říct, že na hlavě to určitě neudělám, kámo. Protože můj jako výkon, maximální výkon atletiky je to, že udělám jako tohle zadu. Okay? Takže na hlavě to úplně nebude, až to bude stojka, to taky úplně nevím. Jedu pají koule, kámo. Jedu pají koule, kámo. Je prostě vajíc. Pají si nám ukáže, jak se to dělá. Prej. Běž 10 kilometrů cesty. To tě úplně mrt. Takže běž 10 kilometrů cesty, tak fajn. Jdeme na to. Tak jo, už jdeme. Tady tam nemůže, tam. No, to je to. Jo. Teď jsme strašně obětí. Krušovicí. OK, jsme dál, jsme v Řevničově. Máme tu auto. 13,5 tisíce, kámo, já jsem tak unavený, moje nohy mě tak bolí. Udělej nový song. Tak fajn. Tady mám už text, tady ještě dalších 10 papírů a asi jdeme na to. A víte co, aby to nebylo tak ten song uděláme ještě s Feed Spicy. Jdeme na to. Počkej. A víte co, ještě něco mě napadlo. Když na můj kanál vyšla song Klobása, tak budeme dávat ještě jeden song a na ten jdeme dneska točit videoklip. OK, je to. Jste připraveni? Tak jdeme na to. Pandiárny světě dáš, tančíme vládneme čase dáš. Bambus do ruky zvedej hlas, večírek pád začíná teď nás. Pandiárny světě dáš, tančíme vládneme čase dáš. Bambus do ruky zvedej hlas, večírek pád začíná teď nás. Tyhle bangery například jako Klobása nebo ten nový song si můžete pustit v plném rozlišení na mém novém kanále Just Pedro. Dám na něm tady odkaz do popisku a určitě se tam běžte podívat. Zahraj si basket ze Spicy Bambou. Kámo, ne. Ne, to nedopadne. OK, jdeme si zahrát basket ze Spicy Bambou. Tamhle mám koška a tamhle má, tady nade mnou má koš Spicy Bamba nebo ovce. Tak, Spicy Bambou se hrát. Ale ty vlastně obrazy. Sakra. OK, takže je to 2-1. Teda 1-2. Udělej ze Spicy Battle. Pra. Takže teď jdeme dělat ze Spicy Battle. Takže jdeme na to. Pra. Klobása, Pedro, klobása. Spicy Bamba.
Spicy Bamba. Bamba Clan. Bamba Spicy. Bamba Clan. Bamba Spicy. Bamba Clan. Pedro Panda. Bamba Clan. Pedro Panda. Jsem Pedro, jen velký Pedro, protože na mě září taková spicy. Tak málo peněz, říká si klobása. Vírá hodně želez a smrdí jak hubnása. Bamba trochu zabrala, klobása zase přibrala. Jak náložce Bambi ze záchodníka odpadla. Je to spicy, která neumí číst ani psát. Je to spicy, co má místo bosku. Bamba Spicy! Čau ty Pedro smádlavý. Říkal jsem si obklopen bambami. Mně přijde se ale trošku hambatý. A jako barvu má, to je fér. Ty jsi Pedro, já jsem Spicy. Ty já za chvíli mám dech. Smrdíš jako bamba, když jde kolem, smrdíš jako pytel. Udělejte ozdoby na stromeček. No konečně nějaký vánoční úkol. Kámo. A pravděpodobně to bude poslední úkol, protože jiný tam nejsou, protože se mě úplně všichni vykašlali. Tak až máme základy, kámo. Máme základy. Už je to kako, ale taky děláka. Let's go. Oši ten kakodeva na mě normálně zaútočil, kámo. Úplně na mě zaútočil. Ale už je hotový. Koukejte na to. To je krása. Hoši je tam, už tam visí. Honzo, už tam je. Ani z toho bylo všechno k tomuhle videu, je to vlastně speciál, takže jsem vám chtěl pochovat ještě všechno nejlepší do nového roku a všechno nejlepší k Vánocům, až se aspoň to, co jste si přáli, ať dostanete to, co jste si přáli a u nějakého dalšího videa, který pravděpodobně vyjde až po novém roce, tak zase zatím čus, Spicy Bambo! Cus.